Vybrat tu správnou podlahu pro svůj domov může být někdy složitější, než se zdá. Já jsem se rozhodla vybírat mezi vinylovými podlahami. Vypadají skvěle, jsou odolné a snadno se udržují. Mou volbou je český výrobce vinylových podlah společnost Fatra. Jejich kolekce Silvero se pyšní dokonalým designem a věrohodnou kresbou dřeva nejen na pohled, ale díky poruchové struktuře i na dotek. Neobsahuje ftaláty, mohu si tak být jistá, že jsem vytvořila zdravé prostředí pro svou rodinu. Pro více informací navštivte www.efatra.cz.